to máme tady. První den kvalifikací k Meiju v Šangaji už začal, a to asijská kvalifikace, kde se právě podíváme přesně na člověka, který se stal naprostou ikonou Counter-Strike světa během několika měsíců, a to na pana Ohne Pixela. Protože kromě toho, že ho pravděpodobně všichni moc dobře známe z vtipných klipů, kterých má na internetu fakt spoustu, tak se právě podíváme na to, jak se jeho týmu vlastně dařilo v prvním dni jeho příběhu na Majoru. Ohne se tady nikdy netajil tím, že si vždycky chtěl založit svůj tým. Jak ale víte, tak on sám by asi úplně rád teda nemohl. On si to moc dobře teda uvědomuje a proto jel na turnaj jako trenér a snaží se podpořit kluky, jak to jenom jde. A předtím, než se půjdeme podívat na samostatný zápas, se pojďme podívat na jeho krátkou motivační řeč a řekněte mi, jak vlastně zatím z toho Ohneho hodnotíte. It is the same game, as it is in just a different place. It's the same as practice. In practice, you fuck them. Here you will fuck them, okay? Yeah. You are the better team. Second point, you really, really have to want to fuck them, yeah? Yes. That's the most important thing. You want to, yeah, you need to. Yes. You want to fuck them? Yes. Let's fucking go! Yeah. Let's go! 3, 2, 1. Give it us! Také tady máme krasavce, Ohne už tam krásně nervózně pochoduje a jako musím vám říct, že Ohne tady pravděpodobně asi úplně neskypuje leg day. No teda vůbec netuší teda, co je tohle za kvalifikaci, jak přesně funguje a kdy vlastně budou probíhat naše evropské kvalifikace, tak se podívejte na tohle video v pravou nahoře, které nám teďkom vyjelo, kde tak nějak všechno vysvětluju dopodrobna a stručně. Nebyla by to ale klasická PGL produkce, kdyby se tady opravdu nečekalo snad pomalu hodinu na začátek tohoto zápasu. Jak vidíte, tak v pistol kolem kole se jim úplně nezadařilo a opravdu hodně tady fakt záleželo na tom, jak zahrají toto druhé kolo, protože se rozhodli i v tomto kole bez položené bomby prostě z nějakého důvodu jít do toho force buye. No a než se tady teda hráči z druhé strany nakonec rozhodnou takto vejít na site, tak se nechaj pojďme podívat na krásný způsob, jak získat nádherné skiny do CSK. Doufám, že to do té doby ještě nakonec teda stihnu. CSGO je teda CSGO stránka s velkou spoustu zábavních herních módů, protože tady právě neustále předávají nové herní režimy a odměny, které vám právě za mě budou více a více jenom zpříjemňovat hraní. Drazu tady nakonec teda ochotně takhle splitnout ačkový site přes donut a main a je to fakt naprosto jako všeliká situace s tímto nechutným smokem do mainu, protože tady bylo fakt opravdu složité něco udělat. Naštěstí jsem tady ale podařil eliminovat tohoto hráče Afufu a Sneny teda nás nakonec teda poslal do situace 2v2. CSGO má všechny možné platební metody, ať už například od C2 skiny až po krypto, a kromě toho tady mají i tyto denní kejsky a odměny naprosto zdarma. Klidně se to můžete podívat, když tak sami. Dole máte v popisku hned první odkaz a vždy použijte kód AVKO, který vám dá navíc zdarma bonus. A samozřejmě z takového je 18+, takže se opovaž vstoupit na takovou stránku, když ti není 18+. No tak jsme to jakž takž teda takhle stihli před koncem tohoto kola a tím, jak se tady Snedy teda zkoušel brát ten duel v templu, nás Adrias připravil o naprosto důležité kolo, které pak teda následně Adrias poslalo do opravdu nepříjemné situace. No ale pak se stalo nakonec něco, co nečekala ani Donna, která právě streamovala u Ohneho na streamu. No jo, no jo, chlapci, jako čekají se stát nějaký jiný problémy jako od PGL produkce. Za mě to prostě vůbec už nepřekvapuje, navíc kromě toho si tady Observer asi očividně teda nudil u své práce, než kromě toho, že sledoval Ohneho stream, tak tady zároveň i líknul všechny IP adresy prostě všech serverů, čímž ale si sakra předělal fakt opravdu hodně práce. A jak už to tak nějak bývá, tak díky tomu pak samozřejmě i byla technická pauza. Nicméně Drás tady ale z nějakého důvodu opět kupují teda Galily a SMGčka, asi protože teda položili bombu teda v minulém kole a prohrávají takovýmto křivým stupem na midu přes smoke a retake, který byl fakt opravdu těžký s tím, jak moc jim prostě ty granáty tady chyběly. Dostáváme se tady ale do dalšího kola, které už bylo teda i s horším nákupem. Pistolky a další stup na Ačkový site. A musím říct, že Kve mě tady fakt opravdu překvapil a stal se takovým tím mým nejoblíbenějším hráčem tohoto týmu s tím, co tady prostě předváděl celou hru. A tohle z toho opravdu těžkou střelou s AWPčkem eliminovává východní Meloun a jeho teammate Voro tady finishuje jeho rozdělanou prácičku. A tady si stál prostě už z nás někdo dělá srandu, ne? To je se mimochodem prostě produkce, kterou tady najímá Valve, jo, jako mimochodem. A pokaždé tady mají prostě takovýhle fuck-upy, ale je fakt jakože pokaždý prostě už. Nevím, jestli to je prostě ta nejlevnější možnost, kterou tady Valve mají, nebo jako nevím, jestli tady
tady prostě šetří na něčem, že tady prostě tohle to fakt neustále PGL prostě prochází. Na tom nejlepším, největším turnaji prostě, co tady máme v Counter-Strikeu, se tady pořád neustále dělou takovýhle věc. No a klasicky technická pauzička jak jinak prostě. Normálně bych řekl, že se tady fakt déle čekalo, než že ho hrálo. No ale má to i mimochodem i svoje pozitiva, protože jsme se mohli fakt častěji koukat na Ohneo, jak tady koučuje. Tady mimochodem dostal i upozornění za to, že je emocionální uprostřed kola, což teda může jakkoliv pomáhat hráčům. Protože kdo tady teda neví, tak trenéři mají opravdu se chovat jak úplný roboti, protože nesmějí jakkoliv v uvozovkách vysílat jakýkoliv znak svým hráčům v průběhu hry, což by jim vlastně mohlo nějak pomoct a mohlo by jim to dávat nějaký signály, že hej, teď se zasměju jedenkrát, tak prostě běžte na Ačko, když se zasměju dvakrát, tak běžte na Bčko, jako chápeš, prostě takovýhle signál. Drá se podařilo tady prolomit ekonomiku, vyhráli kolo proti pistolkám a prostě a jednoduše se tady oklepali po příšerném startu na této mapě. Navíc jim tady bylo i dovolováno vyhrát takovéto kola s Techninama, které jsou naprosto kritické v Counter-Strikeu, tak není divu, že se Linvision opravdu nedařilo uchytit za nějaký ten streak těchto kol. A my se tady nakonec dostáváme i do konce první poloviny a stavu 7-5. No a říkejte si opravdu, co chcete, ale je opravdu fakt hezké vidět prostě Ohneo effort, prostě Ohneo snahu, kterou fakt jako vkládá i přesto, kolik té hře opravdu jako fakt nerozumí, jako i ty samotní hráči. Na rozdíl například tady od trenéra Linvision, který tady jen tak seděl a divím se, že tady pomalu ani jako neusnul náhodou. Ohne se tady opravdu fakt snažil, pochodoval ze strany na stranu a fakt se snažil prostě jakýmkoliv způsobem pomoct těmto hráčům. Drás tady v prvním kole byli fakt v opravdu dobré situaci. Navíc hráči tady dal naprosto důležité killy, díky čemu už teda neumožnil Linvision nějak otočit tuto situaci. A tímto nožem mi bylo jasné, že tady to už bude pravděpodobně u konce. A taky, že je bylo. Drás tady vyhráli jedno, druhý, třetí a čtvrtý kolo. Nakonec tady dostali i do matchpointu takovýmto krásným playem od Mestala. And inside the mid, Mestal's got to make a decision. Takes down one, looks over towards Elbow to pick up that first one. Looks for the second of a foo-foo, but he clutched it out onto flying as well. A já klasicky jsem si odskočil a začal jsem připravovat nějaký ten scénář na to video. Pak se ale vracím a ze stavu 5-12 se tady magicky stal takhle stav 11-12. A radši se jako na to podívejte sami na toto poslední kolo, abyste pochopili, jak velký tlak tady musí mít oba dva týmy. Need to be cautious here. No tak jo chlapi, Ohneo tým Drás to tady dokázal a obehráli Linvision v prvním kole svojí cesty. Samozřejmě můžete říct, jo, není to ten nejsilnější tým, jo, lidi tady z toho dělají bůh ví co, nebo už jenom to, že to je prostě asijská kvalifikace, kde je prostě tým, kde je fakt více evropských hráčů než těch teda asijských. Pravda na tom někde bude, jo, jako nebudu sama úplně soupeřit. Zkuste tady ale všichni být méně pesimistický na to, co se tady děje a trochu se nad tím zamyslete, protože navíc jako se stačí podívat na to, co říkají i samotní lidi, co se prostě pohybují v e-sportu nebo už i v tomto týmu. Nebo samotný Ohnepixel, který se právě vyjadřil na toto téma v interview a pro vás, který teda umíte anglicky, tak doporučuji se podívat na tohle video, které teda video HZTV, kde na to Ohne teda řekl svůj názor. V moment vydání tohle videa Ohneho tým právě pro mě už hraje nebo teda dohrá svůj druhý zápas proti opravdu těžkému týmu Mongols. A ti, kdo teda viděli teda moje minulé video, tak asi právě pro mě tuší, jak si teda myslím, že tato celá kvalifikace nakonec dopadne. Video o tom, jestli teda Drás opravdu se dostane na Major a jestli se opravdu máme těšit na ty stickerky, vydám nejpozději teda 14. listopadu, kde teda dohrají opravdu poslední zápas této kvalifikace. Takže určitě nezapomeň zanechat odběr a napiš mi, co si zatím myslíš o probíhající kvalifikaci a ti moc děkuju a vidíme se u dalšího videa.